Svět se zmenšuje. Míst, která byla ještě nedávno nedosažitelná, dnes stíháme i několik naráz. A tak sice často víme, jak vypadá New York's Empire State Building, ale nikdy jsme si nevychutnali výhled z nějaké naší rozhledny. Pod Svícnem prostě bývá největší tma. Tomáš Třeštík je přední český fotograf a náruživý sběratel. Jezdím na chatu, to je 30 km od Prahy, ale jako jinak dál z Prahy jsem se dostanu. Jako byl jsem v Tajsku, byl jsem v New Yorku, ale když mi někdo řekne Český středohoří, tak vlastně moc jako nevím, co si představit. Co si o to slibuju? No, že až pojedu s dcerou kolem nějakého hradu nebo zámku, abych věděl, který to já mohl jí to říct. Tonya Graves je oblíbená zpěvačka a vášnivá kuchařka. No, tak jsem tady 19,5 let, ale jako něco tady formy překvapuje, jako vždycky najdu něco nového a to mi se líbí. Já myslím, že čím víc poznáš ten země, tím víc patříš. Adam Vopička je všestranný muzikant a fanoušek herních konzolí. Já jsem se na malé straně narodil, žiju tady celý život, což je 25 let a když řízneš, tak teče modrá. Českou republiku znám dost dobře z hlediska klubu, protože jsme prostě hráli fakt každý jako díře, která existuje. Přijedeš tam večer, že jdeš rovnou hrát, pak jako jedeš zase domů nebo jsi jako chvilku v tom baru a nikdy si nestíneš prohlídnout ty památky nebo ty zajímavé místa okolo. Takže mám pocit, že to bych se rád jako doplnil, že to může být vlastně jako pro mě dost zajímavý, protože budu v tom městě, kde jsem byl, a najednou objevím úplně něco nového, což mě baví. Pavel Kapl je historik umění a vášnivý turista. A nyní také velká naděje pro ty, kdo chtějí konečně zjistit, v jaké zemi to vlastně žijí. Na cestování po České republice je skvělý to, že necestuješ jako turista. Já v cizině často ty zážitky očekávám. Tady, protože to mám všechno blízko, tak spíš objevuju. Já se nejvíc těším na to, že můžu ostatní vzít na místa, který znám, a mít radost toho, že oni je objeví vlastně novýma očima a pro mě nějakým novým zajímavým způsobem. Televize Prima a Czech Tourism uvádí seriál Lovci zážitků. Na horách. Cesta za letními vzpomínkami. Vypadá, že nejsme první zase, co? Čau, Tonio! No čau, kluci. Kde jste byli? Na cestě, ne? Ale tak pojď, šup. Tak jdem. Konečně. No, konečně. Kde se stojí sklopisa? Taky. Long time no see. Baby monkey. Přinka. Vrchol dobit. Nazdá. Čau. Čau. Hele, počasí, ale dneska nic moc, co? No, zima není léto. Lovci, zážitků. Jo, léto. To je právě další zámek, pane bože. Ale já chápu, že to máte dost, ale... 68. Ale není normální zámek, hele, vydržte, fakt slibuju, ale... že to bude stát za to. Jako my máme být lovci zážitků, a ne lovci realit. Já jsem byla malá, už bych dostal facku. Hele, jako říkáš, jako tohle den je hezký. Hele, tamhle. Dobrý den. Vítám vás u nás na zámku. Alberto di Stefano. Můžu se to teda, jak to vzniklo, co to, jak to, že člověk najednou má něco takového a plného věcí? No tak jako zámek tady stojí už hodně dlouho, 700 let, my jsme tady pouze 14 let. A jsme, když jsme přišli, to byla totální ruína, úplně jakoby opustěný, jakoby a mohlo by spadnout celý. Aha. Takže, a bylo hlavně, bylo to úplně prázdné, takže ta myšlenka bylo jakoby do toho prázdného prostoru vlastně jakoby přinášet nový život přes to umění. Takže jsme začali pozvat výtvarníci, aby vytvořili v různých místech na zámku jako instalace, jakoby jemný nebo větší, jako do konkrétní místa, pokud možný spojení jakoby s historie z jako toho místa, jakoby to se tady odehrálo v minulosti. A postupně se to dobuduje a teďka zámek je úplně plný. Máme už jako asi 70 různých instalací městských děl, takže jsme začali trošku expandovat do zahrady. Je
ty věci jsou udělané přímo na míru tomuhle místu. Ano, velká většina těch uměleckých děl jsou přímo koncipováni od výtvarníků, kteří tady pobývají, přijdou, se nechají inspirovat místem a potom jakoby něco pro nás vymyslí. Takže vy pozvěte toho umělce, on tady stráví pár dní třeba. No, nebo pár týdnů. Nebo pár týdnů. Nebo pár měsíců, to se taky prostě stalo. A přijde s něčím jako... Ano, ano, inspirovaný naším dobrým vzduchem, naším dobrým jídlem. Ta zahrada je takový spíš jako inspirovaná trošku jiný kultury. My se inspirujeme hlavně anglický zahrady a zeleninová zahrada je hodně inspirovaná francouzský, jakoby potaže. Tak zeleninové zahrady, kde jakoby vlastně jakoby zeleniny a dobré jídla jako se spojí jakoby s květiny. Ty zahradě taky pěstujeme jakoby bylinky, zeleniny, ovoce a všechny požíváme taky jakoby v naší kuchyně, takže jako za chvíli ochutnáte. Doufám, že to vám jako bude chutnat. Jestli jako bude chutnat tak dobře, jak voní, já myslím, že jako nebudeme stěžovat. I took your hand to the right stand. So I took your hand to the right stand. A tak důležitý je, že nám v hlavě všem utkvělo to důležitý, ne? No, mě utkvělo, že mi dlužíš furt 2 kila, co jsi stopil na natáčení. Tak to nebude problém. No ha, výborně. To si ale jak to skoč zaplatit a já to zaplatím, a dáme na rozhlednu. Začíná být trošku blbě tady. Bacha, je to zmrzlý. No to vidím. Je, to je krásně. Já miluju koukat s tím výšky jako na kraje, to je super. No, to dám taky. Co mi radši nepřipomínej. Co? Ty jsi s náma nebyla v Ostravě, viď? Ne. Tam jsem to trošku nedával, no. Ale teď už jsem v pohodě. Jo. To bylo statečný. A dáme. To chtěl znát v půlce. Pojď. Tyjo, krása. A stálo to za to, ne? Měla pravdu ta Terezi. Jestli myslela tohle, tak se jí to povedlo. Drsná Ostrava, kámo. Kámo, já nemůžu. Ale ta odměna. Ale taky syrový město. Ale je to krásný, ne? A dáme, cítíš, jak se to kinkla? Nech toho. Nech ho, pak. Dobrý, vole. Pojďte. Rozhodně teda víc adrenalinu než na běžkách, to vám říkám rovno. Pamatuješ na ty beskydy? Tak ty divoký špagáty. Že to bylo, jak to mě bez nás nemohle vydržet a musel za náma přejet zpátky. No, ale stalo za to, že jako jak tvářil Tomáš, tak to nikdy nezapomenu. To fakt stalo za to. To bylo šok. Yeah!
kočku běhat po stromech, jo? To nekonečná, ještě dál! Koncert mě do banky. Hezky. Čau. Čau, Action Jackson. Já mám krátký nohy na tom. To mě z toho trošku vyhládlo a postalo bych to něco dobrýho. No, kurt to máš hled. Páreček, kromáte, hrmelínek. Ty jsi šílený podpisánek. No tak, proč mi řekněte, co si dáte? Ale já si dám ten hermelín rozhodně. Já si dám taky hermelínek. Toňa? Já si dám taky hermelínek. Já jsem si úplně teďka vzpomněl na Brno. My jsou mi totiž chybí. Brno, jo. Brno, my jsme nejedli hermelín, my jsme pili sami, jo. No. Můžu vás poprosit jedno kafe, děkuju. Turka do půl litru. No a uprostřed Brna stojí Orloj, přátelé. Hele, a jak na tom poznáš, kolik je hodin, jako? Hele, to je úplně strašně jednoduchý, ty by se zdivil. Pravda. Tady se takhle postav, běž takhle dozadu, couvej, bakla ti nepřijede šalina. Jo, trošku dál. Tak ještě, ještě, pojď. Stop. Ještě jeden krok. Jo. Tak, stoj. A teď se podívej doleva a nahoru. Co? Ha, ha, ha. Radši půjdem na drink, ne? Pazit na ulic. Ale pojďme tady. Hele, tak si počkejte tady a já jdu pro pivka, jo? Jako nejživní nebo nohy, ale vypadá to, že tady všichni stojí. To už jde, už jde. Dobrý, díky. Lovci zážitků. Čau. Ještě jednu, ne? Určitě. Adame, platí. Ale já asi nemám peníze. Nekecej. Ne. Pokaží. Já jsem prostě nechal peníze. Jako z toho už nikam nejdu. Ale končíme, kámo. Ne, já bych jenom potřeba počít kytaru na chvilku. Já mám ji pak vrátit. Marie, co dělá? 5 minut. Jenom tady počkejte, já vám pak koupím pivo. Co děláš? Jako mimo, my chceme pivo, jo? I got no money. Toňo, děkuju ti. I got no money, I need some money, give me some money for the dream, give me some money. Díky. Děkuji. Hele, díky. Díky moc. I got no money, give me some money for the beer. Děkujeme. Díky. Moc děkuju, pane. Pojďte s námi na pivo. No, pojďte s námi na pivo, děkujeme. No, hele. Můžu vám říct, že dneska máme prachy na celý večer. Já jsem to tady spočítal. Díky moc. Do dalšího zbory to vystačí, jo. Ahoj. Hele, ty jo, to je pěkný. To je salsa. Jsem. Hele, vyrazíme taky nějakou procházku, to nevypadá, že furt jíme, ne? Už tam to budem? Pojď. Hele, Pájo. To je Ádo. Už tam budeme? Ještě ne. Hele, Pavle. Adame. A už tam budeme? Ještě ne. Nebudem. Pavle. Toňo. Už tam budeme? Ještě ne. Hele, Pavle. Už tam budeme? Ještě pořád ne. A fakt chápu, proč ten Mácha chodil všude sám. Hele, už tam budeme? Tada, tak jsme tady. No konečně. Dobrý den ve spolek, vítám vás všechny ve Velký žerosekák. A máte sklep? Máme sklep. A můžeme ho vidět? Pojďte dál, prosím. Wow, tak to je paráda. Hezky. Wow. Můžu se ptat, čím jsou vína z tohohle kraje zvláštní nebo zajímavá? Hlavními důvody jsou zejména zdejší kopce Českého středohoří, které chrání naše vnitřní stráně ze severu, severozápadu proti těm studeným větrům. Naopak, pokud fouká teplý vítr od jihu, tak se to u nás zastaví a vytváří to překrásné mikroklima pro pěstování a výrobu vína. To víno má vždycky pikantní kyselinku, je svěží. U nás říkáme, že to víno je veselé. Takže ve všech těch našich bílých vínech můžete najít určitou vlastnost, příchuť, které my říkáme zemitost.
je to dáno zejména těmi půdami na opukách. Já se spokojím jenom s tou barvou, protože zídím bohužel. Retro tady. No, taky se tady natáčí všechny retrofilmy, třeba Páni kluci nebo Rebelové. Počkej, ta šišišušu, to je tohle. Šiš, to je ono. Aha. Můžete nám říct, jak se to řídí, ten vlak? Je to podobné jako v autě. Máme tady plyn, spojku. Kde je volant, ale? No, volant nepotřebujete. Máme koleje, že jo? Koleje vás vedou. Mě hrozně zajímá tady ta páčka, mohl bych to zkusit, co to udělá? Na to můžeš něco zahrát, ne? Skoro, jo. Tohle tu trať v podstatě postavili, zaplatili místní obce. V té době silnice nebyly moc kvalitní a tak se relativně veškeré zboží vozilo po železnici v poměrně, řekněme, nepříznivých sklonových poměrech. Vidíte, že tady ta trať je jedna z nejstrmějších v republice. Hezká procházka, ne, nakonec. Víš? Má pěkná přehrada na horách, nebo rybník teda spíš. To mi připomíná Jižní Čechy a toho kapříka. Jižní Čechy. To byly Jižní Čechy. Ty nechytuj ani Vídu. Mezi tím splávkem. Ty máš závažička prostě, že jo, aby to jakoby drželo v té vodě. Raz, dva. Hej, mladej, co tam děláš? Nic. Na to nic, máš povolenku? Nemám, no. Tak to máš štěstí, že jsem tady teďko. Já mám všechno pro tebe připravený. Pruty, krmení, jdem na to. Adame, prosím tě, tohle je klasický prut na kapra, a který jsem ti připravil trošku toho těsta. To je ono, perfektní. Ty jo, vypadá docela jednoduše. Adam, kuchá kapry. Tak my půjdeme na sandáty. Tohle je klasická guma a tu taháš pod ně a vidíš, že si ti občas zabere. Pod ně, takže nemám splávek, nemám nic, ne. Co mi to drží na hladě. No vidíš, jak to letí. Ty jo. Hele, ryba, zabrala! Fakt? Tak tahej, ale opak, pomalinku. Co mám dělat? Opatrně, pomalinku, pomalinku tahej. Jdi si kousek dál, ti nezajde do toho roští. Já bych mu podběrá. Je ti pěkně, je to pěkná ryba. Fakt. A pojď sem za mnou, pojď sem. Přes pruty jede. Pojď sem. Špatně asi, co? Mámo! Wow! Ty podívej, co jsi chytil! To dáme na jako sociální síť. To je začátečnický štěstí akorát. Závidí. Vidíš, jak to máš dešponovaný? A jo, hele. No! Máš jo? Tak, pomalu tahej. Pomalu, prut nahoru, víc nahoru. Přesně, ale máš jo. Vánoce! No super! Já mezi kapří hranolky. Jste si strašně podobný. Děk kapra. Dá se nám trošku vole, dáme tam nějaký grilovací koření. Jak dlouho to bude trvat? Tohle? 10 minut, 4 hodiny. Jak už živý. Maličko to podleju ještě, kucí. Teď si na tom úpravu pochutnáme, protože ta ryba je čerstvá. Toňo, zkus tohle. Mě na tom nejvíc baví, že jsem tohle sám ulovil. To si dobře, Pavle. No, děkuju. Ale kluci, Jižíček je dobrý, ale jako můžeme nikam jít jako ožác, protože mi zima na nohy i v tyhle boty. Jo, ty jsi vlastně ta expertka na boty, to si pamatujem ze Zlína, viď? No. No. Zlín, hlavní město bot. Jo, tak. Tak jsme tady, tohle je Baťův mrakodrap, sídlo bývalých Baťových závodů, ve své době druhá největší budova v Evropě, údajně. Kolik kilometrů? Přes 70. Víš, jako třeba
Amerika má ten Empire State Building a má stěžista 72 celý stěží metrů jako to. No, ale tam je všechno větší. No, nebudem tam nahoru? No to si píš. Neboj se, jsou jenom 70 metrů. To jsme tam hned. Ale ten výhled je skvělej, co? Ty výhledy jsou jako úplně nejvíc. Mě je z toho trošku blbě. Kde se tamhle to? Letná. Jo. Letná. Vítej doma. Letná Zlínská, Letná. Vidíš? Závěr mám úplně největší překvapení. Klenot téhle budovy kancelář Jana Antonína Baťa. Yes! No já se těším, člověče. No počkej. Teď to je normální výtah, ne? Bingo! Ale říkalo se, že tady tím výtahem Baťa kontroloval zaměstnance, ale on tady vlastně vůbec nikdy neúřadoval. Neúřadoval? Mm-hmm. Tak dokončili v roce 39 a to on už vlastně nebyl v republice. A měl to sloužit pro porady vedoucích a tak. Já potřebuji 50 lodičky do 30 minut. A step on it. Tak díky. Jo, počkej, druhý patro. Ale druhý patro. Hele, to fakt funguje to výtah? No jasně, já myslím, že jsme to měli vyzkoušet. Tak já se toho ujmu, viď? Hele, zavřu dveře. Fakt, že jo. A mačkám číslo dvě. Wow. To je skvělý. Brzy, dělej. Tak se konečně zahrál, viď, Toníčko? No, je mi už líto. Pojďme si udělat fotku jednu, když jsme tady jako všichni pohromadě společně. Super. Tak, no. Ukaž to. Jo, my jsme pěkný palice, co? Čtyři palice. Jsem zvědavý na to finále. No, já jsem vybral něco speciálně pro nás. Čtyři palice. Hele, jako natočili tady ten film, jak si stát táta do polepšiny, nebo... Jak dostat velrybu do polepšiny, myslíš? Ne, jako víš co, jako, jak jako vylezají na ty skály nahoru. To je možný, a mě to spíš připomíná ten náš Mount Rushmore, nebo jak se to jmenuje, ty prezidenty. Masaryk, Beneš, Havel, a tamhle to krajní, to vypadá jako opička. Dělej, les. A zrovna tady. No, tady. Nerudovka je trošku jiná liga. Lovci. Yeah. A tady vidíš, že ta sucha nevypadá jako já. Že to není sucha. Ty má pamatě, jak je trošku schovaný furt. Ale vydržte tady chviličku, já se dojdu něco zařídit. Co zařídíš? Vydržte. My jsme úplně v postě lese, jako po nějaký skále. Kam jdeš? Kde jsi? Pavle, kde jsi? Já nic nevidím. Skále. Vy. A tady vypadá, ta skála vypadá přesně. Nevypadá. Vypadá, tak se na to podívej. Tady, vidíš to? Jako podoba. Je možná ta brada trošku. Tak, to je úlet. Dělá srandu, co? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ty chudáci. Ale počkej, to ještě není všechno, ještě není všechno. Můžeme od toho Cčka, jo, jak jsme se domluvili, prosím. Pro tebe, Toňo, jenom jednu speciální. Hele, lovci, tak to máme za sebou, chápete to? Pavle, tak fakt děkujeme, tak bylo super. Prosím tě, tak snad si nechceš rozbrečet. Hele,
žádný sentiment. Bylo to skvělý, ale třeba se ještě někdy uvidíme. Ne? No, přesně. Pojďme. Lovci zážitků. Lovci zážitků.